That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Whoop, whoop. That's the sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the beast. Hey, boy, take my body, spank me. I've been naughty, yes, boy. Zelený to je turbo, to až se vám rozsvítí zeleně, zmáčkujete, ta motokára zjistí na 4 vteřiny. Jo? Tady je páka, na posouvání se naště dozadu dopředu. Jo? Tak, pásy. Přes ramena, z obou stran u pasu zapnout, povolnout se tady a tady. Přehledně tak, to je startování, až vám řekneme, vytáhnete nahoru, ta motokára nastartuje, až se vrátíte, tak to zmáčkujete, motokáru vypnete. Jak to zmačkneme, jako dolů? Dolů, přesně tak. Nahoru se startuje, dolů se vypíná. Poprosím nebourat a pouštět rychlejší závodníky. Tak jo, tak jedem sem a vás poprosím na druhou stranu, jak čekají tamhle pánové, jo? Tam přejdou motokáry. Thank you.
zvedlo. Thank you.
Ale všichni jsou už černý z toho. Cože jsme? Jsou černý. No. Ty, ale to bylo luxus úplně. To bylo lepší než ty naftový motokáry, ty elektrické byly luxusní. Ty, co byly na Matějsky, jo? No, ty, anebo já jsem byl na normální motokárách, na benzína. No, o ničem, ty byly fakt luxus. S tou úplně drátkou. Tak jdeme znovu. Ty, ale těch 350, teď už naštěstí, když máme tu pokulu, tak to bude mít levnější, no. A ty jsi to celý dělal živě, nebo jenom normální video? Normální video a pak to sestříhám. Já nevím, jak to totiž dlouho točilo. Protože já... Ale přišlo, že jsme jeli docela dlouho. Já nevím, ty vole, já už jsem měl konec, vole, po třech kolečkách. Fakt, jo? Já jsem tam pořád bůral, ale pak už mě to začalo bavit, když jsem to uměl, vole. Ty, až pak i konci se byl už jenom v durbu, prostě furt. Vím, že jsem, když jsem se tam i vysykal jednou, že ty pneumatiky jsou okolo. Že jsem nějak vyhodil. Vím, že to nějak odlítlo. Já jsem neuměl vypnout tu motokáru, vole, vybral si. A několikrát, jak jsem se s někým vysekal, tak no? Jsem si říkal v duchu, do prdla, a teď mě odsud vyhodí. Jo, já taky, no. A já to, kurva, konečně, kurva, už vidím konec. Že by mě vyhodili, ne, do píče. A já furt, když asi po třetím kolečku už jsem furt koukal, už bude ta vlajka, aby se mi náhodou nepřehlídnul. Ne, však ty to ví, ale ne, že to šlo normálně. No pak už jo, pak jsem to viděl, ale bál jsem se toho, že to, teda, že jinou objevím a že zajedu toho chlapa, protože já ještě u té cíloví vždycky jsem to rozpál na vší silou. No snad tam něco je, no točeno. Když jsem to byl poprvý, jak byla ta zatáčka v tom cílovém, no. Tak já jsem myslel, že to bude normální zatáčka, ty vole. Já jsem to rozpoukoval do té zatáčky, ty vole, a najednou jsem se lek, že to byla prudká zatáčka doprava. A že přede mnou byly pneumatiky, ty vole, já jsem to, že to nakrosím přímo do nich. A jsem myslel, že to je prudká zatáčka doprava, zase na tu stejnou dráhu. No. Ty vole, a jaký vůuu, a do prdě, co to tady přede mnou je? No nic, máme na to už jenom 5 minut, abychom se tam dostali na to nadraží. No, tak rychle, bych to lepší, když se doběhneme rychle. Cipíš, ale jako to byla fakt bomba, to. To jo. Škoda, že nás neviděla Jiřča. To jo, to bylo žádné. Já na něho, já to nemůžu vypnout, a on na to jo.
Jako fakt jo, on nechtěl, aby si to točilo. Ne, já jsem neuměl vypnout tu motokáru, mě to pořád jelo. No já jsem... Jí nemohl nastartovat. Však to je jenom dáš nahoru, ale... Já vím, to jsem pak zjistil. A pak při tom vypnutí jsem zjistil, že se to musí dát jako dolů. No, si tam to říkal. Já vím, ale... On toho na mě říkal tolik, ty vole, jsem půlku toho zapomněl. Že jo? Proto... Já nevím, kde byla patečka, kde byl kusadá. Já to nevím, kde je ta páčka na to posunutí, třeba do záru nebo jo? Do předutí sedačky. Taky jo, to mi taky říkal, no, ale to jsem radši nechal, nej. Byl to luxus, bylo právě na něco. Fuj, doufám, že to je natočeno.